Tak jo, dobrý den, přátelé, já vás vítám u čtvrté velké ceny z Velké Británie, z Anglie, z Cardiffu, kde nás čeká čtvrtý pohár v ploché dráze, kde zatím se nám úplně moc nedaří. Zatím se pohybujeme v té druhé polovině startovního týmu, startovního pole, a to není úplně to, co by nějakým způsobem nás uspokojovalo. Takže se pokusíme tady v Anglii s tím něco projít a něco udělat. Tak vidíme první rozjížďku, tam nám někdo padá, to bylo dost drsný, jak tam najel, takže se bude jízda opakovat a už ní pojedou pouze tři závodníci. Uvidíme, jak teda tato jízda dopadne, jestli se nebude opakovat ještě po druhý. Už i takové případy tady jsme měli, nakonec jeli jenom dva závodníci. Tak, zatím je na prvním místě Thompson, a teď už ho předjel Beverly, a teď Thompson tam udělal obrovskou chybu a teď se tam vzadu na tom druhém, třetím místě tak trošku škádlej a vypadalo to, že možná dojde i k nějaké havárii. Zatím první je Beverly, který má obrovský náskok, druhý je Zmarzlík a třetí Thompson, teď už asi zřejmě se nic nestane zásadního a tak, jak jedou, tak taky i dojedou. Najetí do posledního kola, ještě Zmarzlík se přibližuje Bevlimu, ale možná, že dokonce na ně i zautočí, tak pozor, to ještě vůbec nikdo nečekal, že by se mohlo stát. A Zmarzlík jde dopředu na první místo, poslední zatáčce si urval vítězství pro sebe. Tak pane jo, tak to je dobré teda. Nám tam dojíždí Thompson a teď nám to skončilo, takže Polsko získává pro sebe první tři body a to je nečekané, protože to vypadalo, že závodníci už si rozdali pozice někde ve druhém a ve třetím kole. Bart, Holder, Fricke a Madsen je druhá jízda, zatím všichni mají 0 bodů, takže to teprve všechno začíná. Samozřejmě, že Bart je velkým favoritem, ale i Dan Madsen. Uvidíme, jestli potvrdí v této rozjížce svoje předpoklady. A uvidíme také, jestli všichni jezdci dojedou do cíle. Ta první rozjížka tam byla s pádem. Tady to vypadá, že po té první zatáčce se nic nestalo, že všichni jedou bez nějaký větší kolize. Teď jsem to trošku rozdělil na dvě dvojičky, na Varda a Hondra, vzadu Madsen a Fricke. Ale jak jsem předpokládal, Vard favoritem, dostává se dopředu, získává větší náskok. Teď ještě Madsen předjel Hondra, dostává se dopředu, takže tak, jak jsme předpokládali, Vard a Madsen jsou favority této jízdy a oba najíždění do posledního kola těsně za sebou. To by ještě z toho mohlo být něco zajímavého. A taky je pozor, Madsen se dostává před Varda. Vard to vzal v nějakém širokém okruhu, širokém kole. A pozor, ještě Vard se dostává zpátky před Madsena. Tak to byl úžasný závěr posledního kola, kde se závodníci předjížděli do poslední chvíle a bojovali, co to šlo. Máme tady třetí rozjížďku. Je to rozjížďka, po které přijdu na řadu já. Ale nyní zpátky ke třetí, Janovský, Michelsen, Lambert a Lindgren. Tak další Polák, Janovský, se předvede. Uvidíme, jestli zajde podobným způsobem jako Zmarzlík. Mohlo by to tak dopadnout, mohlo by to tak být. Tak vidíme třetí rozjížďku a budeme se hlavně soustředit na Janovského, který je první, takže Poláci opět jdou do toho. Otázka, jestli udrží tu svoji první pozici. Vyšel jsem na něj, hodně doráží, ale Janovský to zatím drží. Zuběnek trošku teď hodně vyjel ze zatáčky. A to, jak hodně vyjel, toho odsunul na druhé místo. Teď ještě Lindgren se tam trošku dotahuje na tu vedoucí pozici, ale uvidíme, jestli mu to bude stačit.
poslední zatáčka před nájezdem do posledního kola. Teď byl zase chvíličku první Janovský a je i první, ale vypadá to, že vyšel jsem na něj, zaútočil na něj a je první a Janovský má poslední kolo, no to aby s tím něco udělal, vypadá to, že možná, že s tím dokonce něco udělá a Janovský je první, takže Poláci získávají další tři bodíky. Takže na prvním a na třetím místě polští reprezentanti. Tak, teď dostáváme se na řadu my. Uvidíme, jak se nám zadaří Paculík, Wopinden, Dudek a Laguta. Další Polák s náma jede, tak já doufám, že nám to nevyhraje zase polský reprezentant, když samozřejmě přejme jim to, ale Poláci jsou dobří plochodrážníci. Tak, my máme první dráhu. A mě dát pozor na to, aby jsme nespadli. Ty vole, ne, to je, co vám budu povídat, přátelé, tak trénoval jsem, trošku jsem trénoval, nestalo se mi tohleto ani jednou a evidentně je vidět, že prostě určitá nervozita, napětí a stres v závodě způsobí to, že člověk udělá věci, které normálně neudělá. A zase se můžeme koukat na to, jak naši soupeři tenhle ten závod dokončí, tam je další pád, ale tak se pojede znova. Já jsem myslel, že teď už to oba dva dokončí, takže teď uvidíme už jenom dva závodníky, kteří budou spolu soupeři. Tak to se nám úplně moc nepovedlo. Ta první rozjížka, dobrá hoka, tak my všem byl konec, ještě pořád není žádná tragédie. Ještě pořád máme šanci s tím něco províc, nebudeme jediní, kteří budou mít 0 bodů po prvních rozjížkách a pořád ještě můžeme poskočit dopředu. Je důležité hlavně se dostat na prvních 8 míst, který potom postupují do dalších míst a do finále. A to budeme mít, si myslím, docela dost těžký v těch výsledcích z dřívějších závodů, který jsme měli. A teď se bohužel musíme koukat jenom na to, jak jedou ostatní z našeho rozjezdu a jak si pojedou pro body. A tady Wopinden je zatím jasně lepší a Laguta ho nestíhá, je vzadu a dojde si zřejmě pro body. To tak bude, Wopinden 3 body, Laguta 2 body. Podíváme se po prvních rozjížkách, kdy všichni závodníci jednou, jak to vypadá. Podíváme se na to, jak si stojíme my, ale popravdě řečeno žádná sláva to nebude. Tak jsme zatím 1, 2, 3, 4, 5. 5 závodníků, kteří mají 0 bodů a pak ještě 3, kteří mají po jednom bodu. Takže pořád ještě máme šanci nějakým způsobem s tím něco udělat. Tak máme tady pátou jízdu. Laguta, Doyle, Ward a Lambert. Laguta teď dojel, takže pojede znova. Takže má jakoby lehce natrénováno. A samozřejmě favoritem Ward, to je jasný, ten má 3 body. Zatím na druhém místě. Celkového pořadí. Tohle je velké ceny. Necháme se překvapit, jak pojede Ward, ale taky Laguta, samozřejmě. Závodní se na startu, starter odchází a za chvilku se nám to zvedne a závod odstartoval výborně, takže nám odstartovala 7. rozjížka, zatím bez pádu v tom prvním kole, v té první zatáčce, takže teď už to vypadá, že to bude bez pádu i dál. Zatím první Doyle, druhý Laguta, překvapí je Ward až na třetím místě a tam je poměrně velká mezera, takže teďka se Laguta dostal před Doyla a Ward zatím nestíhá, je až na posledním čtvrtém místě, to je velikánské překvapení, že by se kdyby nezabodoval, no může se to samozřejmě stát. Laguta, ty se tam oba dva předhánějí, s Doylem se tam tahají o tu první pozici, o ty tři body, samozřejmě jsou v posledním kole, tak teď se uvidí, jak to dopadne, čeká jej poslední kolečko, poslední zatáčka, Laguta z ní evidentně vyjíždí asi daleko lépe a jde si po tři body, takže Laguta, Doyle, třetí bude Lambert, čtvrtý Ward, takže skončilo to úplně ne podle našich předpokladů, ale skončilo to tak, jak jsem si
asi myslel. Tak, Wolfenden, Janovský, Thompson a Fricke, šestá jízda. Tady je Polák Janovský, který vyhrál svoji první jízdu, má tři body, stejně tak Wolfenden vyhrál svoji první jízdu. A to budou dva favoriti, kteří v této jízdě by měli ukázat ostatním svá záda, ale uvidíme, jak to celý dopadne. Ale předpokládám, sázíme na Janovského, že Janovský mohl s tím něco dělat a opět by mohl překvapit a dovést Poláku další body. Uvidíme. Tak, Janovský na prvním místě zatím podle předpokladu s podrou přilbou, za ním Wolfenden, třetí Fricke a čtvrtý Thompson. Ale ta skupinka je trošku vyrovnanější a už jde Wolfenden před Janovského. Tady ty mezery jsou úplně minimální a tady ještě pořád teoreticky může za dobrých okolností vyhrát dokoli z těch čtyř. Teď je na prvním místě Janovský, ale s Wolfenden se tam přetahují po té první pozici. Posledního kola, zatím Wolfenden vede, ale já si myslím, že Janovský ho to nenechá tak jednoduše. A v tom posledním kole to vypadá, že Janovský by mohl dopředu. Ano, a Janovský vítězí, takže nechal si to až na poslední kolo, získává tři body, takže Poláci opět plný počet bodů a Janovský už je na prvním místě se šesti body, respektive to první místo udržel. Tak a teď přicházíme na řadu my. Další jízdou je to naše druhá jízda, první skončila nevalně. Michelsen, Vaculík, nebo já, Holder a Zmarzlík a pozostává je Zmarzlík, který je vítěz své první jízdy. Tak to budeme mít těžké, ale s námi Holder, který má 0 bodů, tak bychom chtěli aspoň těho předhonit. Uvidíme, jak se nám bude dařit v tomto případě. Startujeme z druhé pozice. Tak pojďme do toho, nebojme se, uvidíme, jak to dopadne. Pozor, tam se něco stalo, ale za to určitě nemůžeme my. Evidentně to vypadá, že kolize, já jsem způsobil kolizi, jo, když jsem se nikoho ani nedotknul. Tohle nám úplně nejde, ta Velká Británie, ta velká cena, to je zapeklité. Tyhle, co to tam předvádí, tyhle, ten zmrazlík tam šel uklízet mantinely, ne? Tohle zajímavý rozjezd a dostal se do obrovské ztráty. Tady budeme sledovat zatím souboj Michelsena Holdera a opět bez nás, už po druhé, a to už se smrdí tím, že se nikam nedostaneme a budeme rádi získali jen 2-3 body. Ale že bych tam způsobil nějakou kolizi, no je to možný, ale moci na to nespomínám. Tak, první Holder, druhý Michelsen, třetí Zmarzlík, teď to vypadá, že Michelsen půjde dopředu před Holdera. Poslední zatáčka v této rozjížce a Michelsen se jde pro 3 body a Zmarzlík na třetím místě tentokrát, takže Poláci získávají pouze 1 bod. Podíváme se, jak to vypadá a Zmarzlík padá ze třetího místa až na páté. My zatím máme 0 bodů ještě se dvoma dalšíma závodníkama, s Dudkem z Polska a s Lindgrenem ze Švédska. Beverly, Madsen, Lindgren a Dudek, tak teď pojedou dva ti, co s náma mají ten žádný bod a minimálně jeden z nich, aspoň ten jeden získá, ne-li víc. A to je pro nás už pohroma, protože to už pak v tuto chvíli zůstaneme úplně poslední z 0 body. Což je sice pohroma, ale je to takový ten klasický stav. Tak uvidíme. Pojďme se na to soustředit. Lindgren a Dudek. Si vyrazili dopředu, zatím nějakým způsobem, a je tam nějaká kolize. Tam někdo spadnul, takže už se pojede. Dudek spadnul, takže Dudek rozhodně už žádný body nezíská. Což je na jednu stranu pro mě dobře, ale je to spíš jen taková utěšující záležitost, která nic neřeší samozřejmě, protože být poslední nebo předposlední je úplně jedno. Teď se na
sebe taky trošku otírají závodníci, malinko, ale žádná kolize z toho nevznikla, takže nic se neděje, můžou všichni pokračovat dál. Jsem zatím na prvním místě. A teď se přes něj přehnal Beverly a vypadá to, že se přes něj přehnal i Lindgren. Tak to bylo dobrý, z prvního místa na čtvrtý během asi 5 vteřin. Kdo by to čekal? A máme tady poslední kolo, poslední zatáčku. Beverly to zřejmě dotáhne do vítězného konce, nebo Madsen ještě na ně zautočí. Ne, Beverly je první, Madsen druhý a Lindgren třetí a Dudek čtvrtý. Co to udělá s pořadím? Tak Beverly ho to vystřelilo na druhé místo rázem hnedle okamžitě za Janovského a teď jde dva Britové na stupních vítězů. Fricke, Dudek, Doyle, Michelsen, devátá rozjížďka. Dudek další pokus, jak získat nějaké body, na tom stejně jako já. Doufám, že se mu to nepodaří. Ne, já ti to přeju, ať se ti nějaký body podaří. To je, je to sport a nebudeme nikomu přát nic špatného, naopak. Příště se to zase nemusí podařit někomu jinému. Tak, pojďme se podívat na tuto rozjížďku. Do Afriky a poslední Michelsen, tento tam hodně zase drhnul o mantinel, to je zajímavý, nevím proč. Nicméně Dudek to vypadá zatím snu a bude, že si jede pro nějaký bod, ale zatím na prvním místě, že by si hned vzal 3 bodíky, už ne, už to nevypadá tak, už je za ním Doyle a už ho předjel a jinak ne, Dudek je zase první, teď se to tam fakt přetahuje, protože ty 3 závodníci jsou absolutně vyrovnaní. A vyhrát může kdokoliv. Teď Dudek špatně najel do zatáčky, úplně ho to vyhodilo a do posledního kola najíždí jako třetí s poměrně velkou ztrátou, takže to tady vypadá, že si o první 2 místa bude bojovat Doyle s Frickem. A vyhrává to Frick na prvním místě, Doyle, třetí Dudek a čtvrtý Michelsen. Tak, to máme rozjížďku za sebou. Tak. Poslední, kdo nemá bod, jsem já za slovenského Vaculíka a teď přijde, tady to nastavovat neumím, teď přijde pokus číslo 3, Lindgren, Ward a Thompson. Panečku, nedostali jsme tak silný soupeře, jsou poměrně kousek od nás, Lindgren a Thompson po jednom bodě, Ward má jenom 3 body. Protože za dobrých okolností by se dalo taky dohnat, když jsme dojeli na prvním místě. Tak pojďme na to, pojďme to zkusit, už jsme spadli, už jsme srazili závodníka jinýho, tak teď už bychom konečně mohli dojet. To, ty vole, jak se ten jednou zvedne ten jezdec, tak už ho neukočujete zpátky, já se z toho opupinkuju, tě. Já nedokončím jedinou rozjížďku, to je úplně hrozitánský, tě. A přitom to bylo tak dobrý, vypadalo to tak dobře. Proč to vypadá tak špatně, když to vypadalo tak dobře, zase se jede beze mě. Zase jsem si odjel 1-2 kolečka, maximálně 2-3, já už nevím, nesledoval jsem, protože jsem se hodně soustředil na jízdu. A pak je to vyneslo tak hloupě do mantinelu. Samozřejmě, že to vecek mají daleko jednodušší, mají daleko více prostoru a místa, v každém případě, ať už každý vyjede, jak dojede, všichni získají nějaký bod. To jsou věci, které se nám vůbec nelíbějí a se to asi nelíbí slovenskému týmu celkově, jak tady reprezentuju. Já se omlouvám všem Slovákům, jak jezdím.
Tak, Lindgren si jede asi zřejmě pro třetí, pro první místo, druhý Thompson, třetí Ward. Klasika, já jsem poslední, jak nám to zahýbe s pořadím, jenom já se nehýbu vzadu. Ještě pořád mám šanci, kdybych jednou vyhrál, tak se dostat dotykám dopředu, ale já mám pocit, že už těch jíst před sebou moc nemám. Vansen, Lambert, Marslík a Wolfinder. Wolfinder, to jsou závodníci, kteří jsou poměrně vyrovnaní, 5, 4, 4 a 2 body, takže by se dalo očekávat, že se tady bude hodně bojovat. A Wolfinder samozřejmě s Marsenem jsou většími favority. Tohle té jízdě, ale podle mě může překvapit i polský zmrzlík. A to klidně může, protože Poláci to fakt umí. Ty umí překvapit, to už jsme se přesvědčili v minulých světových pohárech, které jsme jeli. Tak, Madsen, Lambert, Zmrzlík, Wolfinden, tak cenu na prvním místě jsme počítali, ale že Wolfinden bude až poslední vzadu čtvrtej, to nikdo nečekal. Já jsem stále na třetím místě jako Polák. Zatím to nevypadá, že by měl překvapit, ale snaží se tam nějakým způsobem dostat. Stále první Lambert a teď už Zmrzlík se dostává na druhé místo. A ještě bude mít za chvilku jedno kolečko k tomu, aby případně překvapil a Lambert to ještě předjel. Finden zatím zaostává vzadu velice moc. Zmazlík už se dostává na první místo, tak Poláci opět asi to vypadá, že budou slavit, že získají 3 body v této rozjížce. Je to tak, Zmazlík, Madsen, Lambert a Wolfinden, takže Poláci, tak podíváme se, co to udělá s pořadím. A Zmazlík se dostává na první místo a druhý místo má taky Polák, Janovský, takže Poláci teď momentálně dominují velké ceně Británie nebo Anglie, jsou na prvních dvou místech. Tak, teď Laguta, Beverly, Janovský Holder, 12. rozjížďka. Opět Janovský, který má 6 bodů, je favoritem samozřejmě, ale i Beverly a Laguta budou na ně dotírat. Holder uvidíme, ten by maximálně mohl překvapit v tuhletu chvíli. Ale v tomto sportu není o překvapení nikdy nouze. Tak starter už odchází, dává pokyn a za chvilku pásky letí nahoru a už je odstartováno. Závodníci zatím zůstávají relativně pohromadě, dalo by se říct. Janovský zatím druhý, Laguta třetí, na prvním místě Beverly. Na tom třetím, čtvrtém místě mezi sebou prohazují Laguta s Holdrem. Vždycky na druhém místě zatím se to drží, zatím nedoráží vyslovně na Beverlyho. Pojďme se tam na to podívat. Janovského, Janovský najíždí do posledního kola na druhém místě a teď tam svádí souboj, teď má docela dobrý výjezd z natáčky, mohl by se dostat před Beverlyho a Beverly už je druhý, Janovský první. Takže Poláci, že by znova slavili vítězství, je to tak, Poláci opět vítězí, takže se upevní vedení Poláku. Janovský se dostává na první místo, Zmazlík je na druhém a Beverly je na třetím místě. Jede se 13. jízda, Holder, Lindgren, Wolfinden a Doyle. Velice vyrovnaná čtyřice. Holder 3 body, Lindgren 4 body, Wolfinden 5 bodů a Doyle 4 body. Takže tady se dá očekávat velikánský souboj a samozřejmě Wolfinden a Lindgren a i Doyle ještě mají stále šanci na postup velký dopředu v celkovém pořadí. Tak uvidím, jak tato 13. jízda dopadne. A máme odstartováno, uvidíme, jestli se stane nějaká havárie nebo nějaký konflikt, ale k ničemu nedošlo, závodníci jedou v pořádku, takže pojďme sledovat, jak se budou závodníci v jednotlivých kolech chovat. První Holder, druhý Lindgren, třetí Wolfinden a čtvrtý Doyle, tak zatím si to tak nějak rozdělili, jsou mezi nimi poměrně větší mezery, i když teďka Wolfinden předhonil Lindgra. Holder má poměrně velký náskok před druhým Wolfinden, tam vidím, že to je skoro na vítězství. Nájezd do posledního kola a Holder si drží velikánský náskok. Wolfinden se sice snaží ještě do počátku možná jedno nebo dvě kola, aby
Holdra dojel, i když pozor, že se tam hodně blíží, ale nepodaří se mu, to bylo to Wolfhouse. Holdr vítězí, má 3 body. Co to znamená? Holdr se posouvá na 6. pozici, na postupové místo mezi prvních 8. 14. jízda, Thompson, Laguta, Madsen a Michelsen. Tak si myslím, že už pojedeme my. Tak tady Madsen má 6 bodů, Laguta 5 bodů, Michelsen taky 5 bodů a Thompson 3 body, takže favorité jsou jasní, Laguta, Madsen, Michelsen a Thompson je zatím jakoby se 4 nejhorší, ale to ještě nic neznamená. Pojďme to zapít. Závod nám odstartoval. Žádná kolize, žádný pád, tak je to dobré. Laguta na prvním místě, Madsen, Thompson třetí. Vyšel jsem zatím na 4. místě, ale to se stále všechno ještě může změnit. Se to trošku rozděluje mezi 2. a 3. pozicí. Ale i mezi 3. a 4. Ale první Madsen, druhý Laguta, 3. vyšel jsem, 4. Thompson. Tak pozor, tam ještě Madsen na Lagutu doráží, teď se všichni 3 první sjíždějí dopředu a teď je druhý Michelsen, tak to byla dobře zajetý kolo, to bylo dobře zajetý a Michelsen ještě doráží na Lagutu, uvidíme, jestli se mu to ještě podaří v té poslední zatáčce s tím něco províc, ten věc má dobrý a nakonec vítězí Michelsen, no tak panečku, ze 3. místa na 1. krásná jízda, nádherná jízda. Tak, Janovský, Michelsen se tím dostal na 2. místo, 3. Zmarzlik, takže Poláci okupují stále 1. 3 místa. Dudek, Zmarzlik, Janovský, Vár, tak teď si to 3 Poláci doznají mezi sebou. Tak, uvidíme, jak se bude dařit. Janovský a Zmarzlik, Janovský je tím 1. Zmarzlik je zatím 3. Dudek je předposlední, ten je přede mnou. Mezi nimi je Vár se 4 body. I on by samozřejmě chtěl postoupit, ale to se uvidí, jak to teďka skončí, ale nicméně 3 Poláci kvůli proti jednomu, to je obrovská přesila, ale samozřejmě, že v tuto chvíli jsou všichni 4 soupeři a budou soupeřit o to nejlepší místě. Tak, na 1. místě Dudek, a pozor, tam k něčemu došlo, zase nějaká chyba, Vád spadnul, takže vypadává z boje o nějaký body a teď si to všichni 3 Poláci rozdají mezi sebou, což samozřejmě všem třem maximálně pomůže, že každý z nich získá nějaký body a to by mohlo být upevnění pro Poláky na těch prvních 3 místech i pro Dudka, který je zatím momentálně vzadu. Zatím Dudek vede, ono to vypadá skoro, jako kdyby se dohodli, ale my jsme na 1. a 3. místě, Dudku jeď, ty potřebuješ 3 body jako sůl. Ale já myslím, že tomu tak určitě není, že určitě jdou všichni naplno, tak jak se má. Nicméně teďka Zmazlik útočí na Dudka, vypadá to, že se možná před něj i dostane. Tak tohletom kole se mu to nepovedlo, zatáčce teď už se mu to podařilo. Dáješ do posledního kola, Zmazlik se dostává před Dudka, Dudek ještě se snaží tím něco províst, nicméně i tak je to pro něj obrovský úspěch, bude skončit na 2. místě, získá 2 body, už je to tak a všichni 3 Poláci bodovali, pojďme se podívat, co to udělá. Tak, 1. místo Polsko, 2. místo Polsko a Dudek se posunul, se vlastně neposunul s těma 3 bodama vůbec o nic, což se může stát právě nám, ale nepředpokládám, že my vyhrajeme. Nicméně jedeme teď v tuto chvíli na 4. dráze. Lambert, Prike, Beverly a Maculík. 0 bodů, Beverly 7, Prike 5, Lambert 3, takže Prike a Lambert budou určitě chtít vyhrát, aby postoupili mezi prvních 8, Beverly se 7 bodama, aby tam to vždycky už měl být a teďka samozřejmě ještě taky my. Tak doufám, že teď se nám to podaří a že se aspoň podaří nám dojet do cíle. Ta hra je těžká, není vůbec jednoduchá. Já se musím soustředit.
Ty vole, on nás srazil. Kdo byl vyloučený? Vypadá to, že my pojedeme ve dvou. Co to? To se skončil závod, nebo co? Ne, já si myslím, že ne. Jedeme ve dvou jenom. Oba dva zbylí závodníci byli vyloučení, takže jedeme s Beverly spolu. Jsem úplně vyčerpaný z toho. Máme dva body, krásná práce, ale nic to neznamená. Tak, 17. rozjížďka, tam mám pocit, že jsem tam znova viděl zase sebe. Je to možný. Doyle, Madsen, a jo, Vaculík a Janovský, tyjo, tak jedu s Janovským, s tím vedoucím závodníkem. Tak teď jsme si to zkusili načisto ve dvou a teď si to zkusíme načisto ve čtyřech. To bude zajímavý. Vidíme, jak nám to půjde. Tak pojďme na to, pojďme se pokusit překvapit celý svět tím, že dojedeme aspoň do cíle. Jsem to tam udělal. Tak to bylo dobrý. Opět se jede beze mě. Přátelé, to je tragédie. Velká Británie je naprostá tragédie. A tragédie a zoufalství. Tohle to je prostě hodně špatně. Já vím, že ten, kdo se na to kouká, to nevydržel ani chvilku a říká, tyhle, ten musí ještě trénovat, ale když není čas trénovat, protože to zkouším skoro na nečisto. Asi vím, co mám dělat, ale stejně pořád to nemám ještě v ruce najetý a to by znamenalo se tomu věnovat mnohem víc. Ale je to sranda a o tom to je prostě, jo. Když člověk pořád vyhrával, tak je to nezajímavé. Aspoň každá rozjížďka, kterou člověk dojede, tak má z toho obrovskou radost a je to pro ně obrovský úspěch. Tak, sledujeme třetího závodníka a už všichni dojde do cíle. Janovský dojde na druhém místě, ale to si myslím, že asi to pro nic moc nezmění. Se stále je na prvním místě. Máme tady 18. rozjížďku, tam už samozřejmě nejsme. Lambert, Thompson, Holder a Dudek. A tady jsou tři vzadu a Holder vepředu. Samozřejmě, že ty tři body a získání 6 minut celkově by ještě možná mohlo znamenat nějakou naději na postup mezi prvních 8, ale nejsem si úplně jistý, jestli tomu tak opravdu tak. Ale necháme se překvapit, všechno to ukáže čas a za chvíličku budeme přesně vědět, jak to dopadlo. Kolize. A jak je to s kolizí, takže se bude startovat znova. Tam nám někdo spadnul a Dudek bude vyřazen ze hry oboje v této rozjížďce 18. Takže jenom Lambert, Thompson a Holder se poperou o 3, 2 a 1 bod. To je pro Dudka docela tragédie, protože má ty body jenom 3 a myslím si, že tuto chvíli
už je absolutně bez šance. Další pád, tak ta rozjížďka je dost drcná teda, jakoby. Takže teď už pojedou jenom dva, Lambert a Thompson a... To je něco, jako jsme jeli my dva. Jsem jel já sám ještě s jedním závodníkem s kličkou v jedné rozjížďce. Takže Lambert Thompson si to rozdají mezi sebou o 3 body, doufejme, že nespadne z nich ani jeden, už teďka, že dojedou do cíle. Vypadá to na Lamberta zatím, jede to poměrně jistě, když Thompson ho stíhá, možná, že si připravuje nějakou pozici k útoku. Poslední kolo, Lambert stále první, Thompson druhý, jsou poměrně vyrovnaní, Thompson občas má tendenci, jako, že by mohl předjet Lamberta, ale vydaří se a je tady cíl, takže Lambert Thompson 3, 2, 1, bod. A máme tady poslední, ne, předposlední 19. jízdu, Zmrazlík 10, Lindgren 5 bodů, Lagunta 7 bodů a 5 bodů, tak samozřejmě, že Lindgren a Frickert budou ještě bojovat o nějaký body, aby se pokusili se dostat mezi prvních 8. To bude velice zajímavý už teďka ten souboj. Vidíme, jestli Zmrazlík potvrdí roli favorita. Dáme se překvapit. Je poslední, ale to ještě samozřejmě nic neznamená, z poslední místa se může dostat na první, to není jako já. Když tam ta ztráta malinko jakoby narůstá, ale on se to šede v tom kočku. Bojíte se, už se dostává dopředu a už je dokonce na třetí místě a útočí na druhý, na Lagutu. A teď už je dokonce na druhé místo, takže Zmrazlík ukazuje svoji sílu a svoji kvalitu. Ještě možná, že zaútočí na Frickeho, má na to ještě dostatek času. Přibližuje, jsou tady závodníci v posledním kole a Zmrazlík útočí na, teď chviličku byl před ním, tak ještě se určitě pokusí poslední zatáčení zaútočit na Frickeho, ale už to asi nevíde, ne, tak ten nájezd tý zatáčky nebyl tak optimální, Fricke vítězí, Zmrazlík druhej, co to znamená celkovým pozadí, že Holder padá do nepostupové části a Fricke naopak postupuje jakoby do části postupové a Zmrazlík samozřejmě na prvním místě. Máme tady poslední 20. jízdu. Ward, Wolfenden, Michel, Sen a Beverly. Tak Beverly a Michel Sen to mají jasný, Wolfenden a Ward. Ten Wolfenden to má myslím taky jasný, ale Ward mám takový pocit, že by teď musel vyhrát, kdyby chtěl postoupit mezi prvních 8. Vidíme, jestli se mu to podaří. Tak, starter odchází, je připraven start a právě teď to vypuká. Tam došlo k nějaký kolizi, nebo nedošlo? Došlo tam ke kolizi, takže Michel sem končí. Což není úplně asi pro něj příjemné. A budou startovat závodníci už pouze jenom 3, takže velká šance pro Varda s tím něco províct. Opakovaná 20. jízda odstartovala. Bart je první, tak zatím jde si za svým cílem. Pokud by vyhrál, tak mám pocit, že postoupí mezi první 8. Nicméně Wolfenden se tam myslím přetahuje, ale... A už je Wolfenden první, Bart je druhý, teď to tam budeme sledovat oba. Přímo. Teď tam Bart zase u mantinelu. Propodjel Wolfendena, ale vypadá, že Wolfenden se zase dostane před ním, že má to bude hodně zeširoká. Tím mu to stačilo. Otázka, jestli mu to bude stačit teď ten výjezd. Ještě mu to taky stačilo. Jsou v posledním kole, Vát opravdu jezdí široký kola. Jenom si ten, že mu to stále stačí na první místo. A teď už a znova je na prvním místě. Tak ten vyzdělí a náš do posledního kola. A co se stále? Vát krásně projel a je třetí, má 3 body, je první. Uvidíme, jestli mu to pomůže.
Vlád se dostává na devátou pozici, tak mu to nepomohlo. Máme tady první semifinále, Zmazlik, Madsen, Michelsen a Fricke. A my jsme skončili na posledním místě, tak trošku jako klasicky, nedá se nic dělat. Myslili jsme si, že to bude lepší. Tak teď uvidíme už jenom těch 8 nejlepších, kteří mezi sebou pojedou semifinálové jízdy a postup do finále. Vidíme, jak se to podaří. Samozřejmě body se započítávají, to znamená, že ne první, druhý, třetí, čtvrtý, ale ten, kdo vyhraje, získá body a ještě podle bodů se umístí. To znamená, že samozřejmě, že největší šanci na postup do finále má Zmazlik, který má nejvíc bodů z těch všech 4 závodníků. Ale ty na druhém místě, co by mu to vždycky mohlo stačit, to se nám přetavuje s Michelsenem, teď je Zmazlik třetí, ale i tak si myslím, že ten dostatečný počet 12 bodů by mohl stačit na postup, ale pokud žádný nezíská, bude to teda těsný, možná, že to už stačit nebude. Tak, teď se nám to zase rozdělilo trošičku, je tam mezera mezi druhým a třetím závodníkem, Zmazlik má co dělat, aby Fricke ho dohonil, protože samozřejmě, že jistota je získat co nejvíce bodů a postoupit do finále. Tam projíždí zajímavým způsobem, už na čtvrtém místě, tak to se mu tato jízda vůbec nedaří, je čtvrtý, poslední kolo této rozjížky semifinálové a přestože se snaží Zmazlik ještě zautočit na Madsena, tak se mu to nedaří, skončí čtvrtý a já mám pocit, že tohleto stačit Zmazlikovi nebude, bohužel, tak jak jezdil výborně celý závod a Zmazlik už osmý, to znamená, že už vypadnul z té postupové osmičky, teď momentálně z postupové šestky, kde je Janovský, Beverly, Bofinden a Laguta a z nich vypadnou další dva. A uvidíme, jak to bude. No, zase Janovský má 12 bodů, ten je na tom nejlépe, ale jak dopadl jeho kolega před chvilkou, že jo? Byl na tom taky nejlépe a nakonec nepostupil do finále, takže Janovský, když bude chtít postoupit, bude samozřejmě muset zajet s dobrou jízdu, nemůže to nechat jen tak na náhodu a být třetí nebo čtvrtý, středním nebo s žádným bodem, to nepadlo vůbec dobře. Takže pojďme sledovat Janovskýho, jestli se mu to podaří. Všichni Poláci letos teďka jezdili velice dobře, celý tenhle ten světový pohár, ale byla by škoda, kdyby se to zkazili v tom závěru. Ten Janovský třetí, ale co tam? Minimální rozdíl mezi nimi až nic jednou společně dohromady. Teď už je Janovský druhý, to vypadá, že by mohl. A teď už se tam s Belým přetahují o první místo a Janovský se dostává na první pozici. A myslím si, že i ta druhá pozice, která by byla, by mu zajistila finálovou účast. Druhý Belý třetí, ale bude čtvrtý Bofindem. Poslední kolečko. Uvidíme, jak to bude. Janovský je teď zase druhý, ale i tak by mu to mělo stačit, pokud se ještě nezautočí v této zatáčce na první pozici a zautočil a je první. Takže určitě Janovský půjde do finálové jízdy, to je jako jasný. Takže finále Janovský, Fricke, Beverly, Michelsen a druhé finále Zmazlik, Madsen, Bofinden, malé finále Laguta. Takže pojďme na finále. Beverly, Michelsen, Fricke, Janovský, nejlépe na to by Janovský, hned za ním je Beverly, 15 respektive 13 bodů, nejhůř na tom je Michelsen, který i když by vyhrál tu rozlišku, tak nezvítězí v tomhletom dnešním světovém poháru v Velké Británie. Ale i tak samozřejmě dostat se do finále je obrovský úspěch, to by se nám moc líbilo a já mám pocit, že celý šampionát jsem to vám to nepodaří ani jednou. Tak pojďme sledovat Janovskýho, který je velký favorit, ten teď momentálně zůstal u mantinelu a nevím, jestli se mu podaří s tím něco projíst, tak pojďme tím sledovat, co jsou vepředu. Vyšel jsem Beverly. Tam došlo panikaty strkanici mezi druhým a třetím závodníkem, mezi Frickem a Michelsenem. Zatím jasně jede na prvním místě, Janovský to trošku stahuje, ale už nebude mít příliš času. Nicméně potřeba by zabodovat, aby uhájil to vedení celý šampionátu, ale tady se mu nedaří v tomto závodě. Nedaří poslední kolo, předposlední zatáčka, je teď se Janovský dostal na třetí místo. Ještě se pokusí zautočit, ale nepomohlo to, Janovský je třetí. A teď co se stane,
Janovský toho třetí místo nakonec odsunul na třetí místo celkově, takže vyhrál Fricke, druhý Berli, třetí Janovský, to jsou tři nejlepší závodníci, my jsme poslední v tomhletom světovém poháru Velké Británie. Nedá se nic dělat, škoda, stalo se. Čeká nás další závod, uvidíme, získáváme nějaký peníze 800, takže si budeme moct pak samozřejmě něco koupit. A pojedeme do Lotyšska, do Daugavpilsu, kde uvidíme, jestli se nám třeba něco podaří nebo nepodaří. Já vám děkuju za sledování, lajkování, odebírání. Není to žádný zázrak, ale já si to užívám, pěkně si to užívám. Baví mě ta hra Plochá dráha, mě vždycky bavila a doufám, že se mezi váma najdou i tací, kteří taky mají Plochou dráhu rádi a užívají si to. Mějte se pěkně, lajkujte, odebírejte a zase u dalšího světového poháru, už u pátého v Lotyšsku. Ahoj, čau.